V následujícím videu si vyrobíme hustoměr ze skumavky a kousku olova. Nejdříve ponořím skumavku do kapalin, u níž znám hustotu. Voda 1 gram na centimetr krychlový a líh 8 desetin gramů na centimetr krychlový. U obou si označím barevnou nití, jak hluboko se hustoměr ponořil. Nyní si můžu vytvořit přibližné měřítko. Zkusím změřit hustotu oleje. 0,94 setin gramů na centimetr krychlový. Doopravdy má hustotu 0,93 setin gramů na centimetr krychlový. Hustoměr tedy funguje. Ještě změřím hustotu slané vody. 1,7 setin gramů na centimetr krychlový. Ano, skutečně takovou hustotu má.